protože Sobík chtěl Silvanu. Sobík má Silvanu. Mikey asi chtěl, abych ho překvapila, nebo Tixi chtěl, abych ho překvapila. Mikeymu jsem se rozhodla dát Horizon, Aloy, a Tixíkovi jsem se rozhodla dát toho podzimního draka. Ale ejhle! Ale ejhle! Ono, já už to tisknu asi po druhý, jo. Ale ono, z nějakýho důvodu, jste mi vytiskli dva Majíkové. A Tixík tu není. Vyvěle, já než to napíšu. Ne. No protože nemůžeš říct, vidíte to jinak než já, že to vidí každý jinak, tak pardon, vidíte to, každý z vás to vidí úplně jinak, ale já si myslím, že to vidíte podobně, tak jako to zrovna vidím já tady na monitoru, takže jsem si dovolila trochu upravit barvy, ale je mi naprosto jasný, že nemluvím pravdu a že každý to vidí úplně jinak, protože chlapi jsou barvoslepí, když už chceme jít tady do toho, chlapi to vidí jinak než ženský, každý monitor to má prostě jinak, takže všichni to vidíme úplně jinak, nikdo není stejný, každý je jiný, každý je originální, každý váš pohled je originální, takže já jsem na vás hrdá a já jsem se jenom pokusila o to, abychom to viděli stejně. Ale byla jsem moc naivní. Byla jsem strašně moc naivní a to, co jsem udělala, vám vlastně vůbec nepomohlo. Monitor mám telku. No vidíte, je to tak originální, že prostě ne každý má monitor, někdo tady má telku. Janek, Janku. Ale moje. Ježiš. To dáš, Víčko, pojď. Učině jako neumí. Ježišmarja, kluci, mě to líto. To se líbilo, jak mi Janek sejmul, teda sebral tu moji snajperku a pak chcípnul a ta snajperka spadla ke mně. Oh, ty vole, já jsem mladina. Janko, nechceš mě skočit pro tu snajperku zase, že bys mi ji tak jako hodil. Zvláštní. Tak odpověděl ne. Janko, já umírám, potřebuji tvoji snajperku. Kde máme Martina? Ten umřel? Oh, jak se jim hodil, ty bláve. Jo, takže bývá... Ty jsi mi zabudila! Najzo. Vždyť ty se úplně cítím, jak na mě čekáš. Cože? Ty jsi zabudila Janka! Tak jo lidi, znova. Nestřílejte, beru si slajterku. Nestřílej! Ještě ne! Už! Nestřílejte, Janku, nestřílej. Výborně, Janek je mrtvý. Nestřílejte, děkuji. Nestřílejte, ještě nestřílejte. Děkuji moc. Takže my jsme vyhráli, já jsem si ten byla sajterku. Nebo když jsme tady vytvácejí prostě. Na tu snajperku jsme se nechali za mnou. Vážně, běžím pro snajperku. Nestřílejte. Ano? Nestřílejte. Děkuji, jste hodní, ty bláho, pak nestřílíte. Ještě ne, Tixi, ještě ne. Už, děkuju. Nemáš ani kill? A jak to víš? Koukej, Janku, koukej. Dáš tap, tak to nevidět. To prda. Musím pro snajperku, snajperku. Nestřílejte. Ježiš, já jí přeběhla, nestřílej. Už jí mám. Ne, Tix. Jo, Tix. Díky tomu, že mám nový telefon, tak hraju Pokémon Go a začínám mít v Plzni dost drsná. Mám v plánu to tady obsadit, jo, takže hraju Pokémon Go jako život. Normálně, ona v noci nás budila bouřka. Nás v noci zbudila bouřka. A víte, co bylo to jediné, co mě napadlo? Já jsem chtěla spát, ne, protože Jirku to zbudilo a začal všude vypínat elektřinu. Já mi říkám, co se děje? A on, nic dobrý spí, je bouřka, vypojuju elektřinu. Jo, dobře. Ne, nechci spát, je bouřka. Elektrický Pokémon. Smrdutá ponožka v oceánu. Že to byla ponožka. Ta
to byla ponožka. Aha. Aha. Svity slunce a v moři je smrdici bota asi splísní a je hezk. A je hezk. Smradlavá bota v moři při západu slunce, ta bota dost smrdí. Jak to všichni pojmenovali, že je to bota? Ho hvězdička no na pláži. Já myslela, že to není bota. Nebo byl Mike vařící v kuchyni. Expert, v pohodě, expertko. Konečně tam někdo napsal, že to Mike, ano. Mike se tlemí na volské oko a má hříšnou myšlenku ho ochutna. Jo. Postava si udělala volské oko a už se na to moc těší. To volské oko je každý potkal. No povnal. Babičce spadlo vajíčko do kanálu. Majky, ty si dopad. Einstein zalízá do kanálu, kam mu spadlo bílé cosi. Maria, paní, už je to dobrý. A ty pám tuši. Česká art komunita streamerů udělá jeden velký sraz. Yes, no, co, cože? Nerozhodný Mike. Nerozhodný Mike. Surikaty levně. Mike si kupuje surikaty levně. Někdo prodává veverku za 1 korunu. Ježiš, chuda. Majký, proboha. Příběh Mugace a Ireny. O, Mugace, Lex to chytlo. Dávejte mi ban. Ty bláho. Lidi, děkuju moc, omlouvám se. Mějte se krásně, dám zase vědět na Instagram. Užila jsem si to s vámi dneska. Mějte se. Pixíku, jsi dal raid. Ještě dřív, než jsem domluvila. Dělej stres, opravím ti tam noťas. Ty má, tak si umíš představit tu pozvánku. Zvu vás všechny na první sraz. Všechny odborníky a ajťáky zvu. Pokud jste ne ajťák, máte smůlu. Do první opravy můj notebook. Získá print zdarma, který se mu poštáš příští rok. Jako věci vidět na Instagramu. Mám i různé animace na YouTube a tak. A tohle to je právě jako výjimka, kde mi hrajem pro. Ale jinak. Jinak se tady maluje. Lidi, to spadlo. Musíme odvnova. Ale mám to automatické ukládání, takže se nebojte, je to dobrý. Já to ještě zkusím nějak. Ano, pohleďte na mé krásné triko. O, ano. Tak. Tenhle ten kabel vede tudy. Takže to snad nebude vetko. Tak teď to vypojím. Jo. Si děláte prdol, že já jsem vypojila webku. Já jsem zasekla webka. Já jsem vypojila webku. To je v prdel? Počkat, to není možný. Že to není... Já jsem nevypojila webku, ale ona nesvítí. Pane bože. Tak lidi. No teď tady něco živě nepodpál, ale třeba mě chytne kytka. Ježišmarja. Šárka. Vnitřní neklid. To nebude dobrá partnerka. Inteligence, štěstí. Tak to bude dobrá partnerka. Já to vnímám takhle, chápeš? Až budu slavná, bude se mnou někdo dělat rozhovor, tak já řeknu takový to umělecký. Začala jsem psát knihu v mých 17. Sakra, už píšu více jak 2 roky. To prde. Tixi, tixi, tixíku.
ty můj ubohej módíku. Vička stále povídá a povídá, tobě už se to vše zajídá a zajídá. Rád bys viděl nějaký to malování, avšak vždy to naruší nějaký to zakecání. Ona furt jen mele, mele, mele a art progrese sere, sere, sere. Ale i tak nad ní nelámej hůl, vždyť její arty jsou někdy cool. Chudák holka je asi jen trochu pomalejší a nezaslouží si, abys k ní byl chladnější. I taky měj rád takovou, jaká je, a věř, že ona už tě nebude posílat do háje. Děkuji, že jsi se mnou vydržel už tak dlouho a teď ti řeknu jedno skvělý moudro. Na souši i na moři, všude samý magoři. Prý srdíčko do chatu, to posílá každému druhému. Pokládá meč a jdu k Mikeymu, ten udělal vlastně jemu. Mikey. Ty jsi slíbil, tak jsi mu vlastně emout. Jako vážně? Tebe nenapadlo, že z toho budou následky. Ten má taky hezký boty. Ty vole, to ty děláš prdo, takovýhle boty, ale mám? Počkejte chvíli. Jo, to jsou moje boty, já se trefuju do stylu. Lidi, počkejte. Počkejte. Úplně ty samý boty. To úplně ty samý boty. Co? Opravdu? Prostě ty boty? Nenavrhla si, ne? Jsou vyloženě? No to jsou ony? Já mám její boty. Tenhle ten bezdomovec má dobrý vkus. Doufám, že si je mohl vybrat. A jo, dobrý vkus. Ukaž, co ještě máš? Čím je na kalhotech se nevidí nic extra a ten kabátek je krásný. Možná budete smát, ale já mám dost podobný. Chceme se, než se koukneme. Okay. Nemám ráda vyskakovací věci, takže nic na mě nesmí vyskočit, jinak se z toho... jinak se z toho podělám. My English is good, but it could be good. Hello, my friend. I have good day. Every day I very, very happy people. Weather is good, very good. It's sunny. Maybe a little cloudy. Budete mě teď vidět moji osmičku? A mi ukazovala. Jo, na rentgenu, já myslím v reálu. Já jste nechce na čence, já to úplně miluju. Peču mět na sobě a úplně jako... Ono je chladná. Ono je chudák chladná. No je nádherná. Není vůbec abrazovaná. Úplně skvělá. Ježišmarja, jsem úchyl. A co děláš? Ty má bordel, s tými nejdu a ty ani nehraj. Jak si ty vole, když to řekl takhle, tak mám z toho úplně lehký deprese. Vlastně pravda, vejdu mám bordel. To je v prdeli, veď. Já dělám doma. Já mám pocit, že uklízím. Ale asi neuklízím. Ne, to víš, že uklízím. Co tu máme? Prokoukli jsme tuto ženu.
proč na streamu mívá stěnu. Maskuje tím bordel fuj, že čistota kytka leda hůj. Jo, leda hnůj. Ta kytka. Jo, nerd jako pěkný, hele, tleskám, krása. Ale mohl bys mě udělat, jako když už tak bys mě mohl udělat třeba na nějaký pláži, nebo někdy, kde je to hezký a ty mě uděláš tak, ale... Ty kukuč. Proč tam jsou plasty? Co za mnou dělá ten bordel, Nordiku? Mám za sebou bordel. Nordiku, proč mám za sebou bordel? Vidíš to? Příroda. Tady rostou kytky. Kdyby tady byl bordel, tak ty kytky chcípnou. Však to bylo podle pravdy. Není. Ty vole. Co se to s vámi stalo? Co blbnete? Proboha, ten můj pohled. To je úplně ten můj pohled. Říká, stydím se za sebe. Lidské, ne. Čím to mluvíš? Vůbec tě nerozumím. To jsem já. Vůbec tě nerozumím. No, o čem to mluvíš? Vicku budete mít rádi. Ona je jako já, akorát to neřve, jenom to říká. Takže, já mám takovou... Cože? Co děláš v narozeninovém chatu? Já co dělám? Já jsem s tama ještě neodešel. Já jsem s tama ještě neodešel? Tak já se s tama Já se tam odcházím, čau. Počkej, klidně tu bydli, jako mě je to jedno, klidně tu bydli, ale budu chtít něco za nájem, chápeš, jako si soukromý růce. Já takhle, tak to se velice omluvám, každopádně já jsem se všude jsem se rozloučil, víš, a jako tady odsud jsem se zapomněl podepsat, víš. Musím smát.